Je čas oslavovat. Ale nemyslím teď Vánoce nebo vánoční atmosféru. Jak vám tady můj kamarád, mám dojem, že je to žirafa, ale nejsem si tím úplně jistý. Ale svým tvarem vám může napovědět, že jsou to dva roky od doby, co jsem na telekanál natočil první video. No a za tu dobu se vás tu sešlo opravdu velké množství a já bych vám chtěl strašně moc poděkovat. Za to, že na mě stále koukáte, za vaši přízeň celkovou, za komentáře, za to, že vás je tady stále víc a víc, že vás tenhle ten content baví. Zkrátka, díky Mozoši a dívky, koukal jsem, že je to vlastně tak 0,2% holek, co na mě kouká. No a říkal jsem si, že bychom si mohli dát takový schrnutí letošního roku a podívat se na to, jaké nové stroje nám vlastně do hry přistály a jakým způsobem jsme je mohli získat. No a doporučuji vám vydržet až do konce. No a na první letošní tanky jsme opravdu nemuseli čekat dlouho, protože už 11. ledna nám přistála aktualizace 1.19.1, která sebou přinesla novou linii čínských těžkých tanků s raketovými tryskami. Ta linie, které předcházelo neslavné BZ-176. No a te, který se nám rozrostl o celkem 4 kusy, sedmičkové BZ-58, osmičkové BZ-166, devítkové BZ-68 a desítkové BZ-75 které se sice nezdá být příliš populární, ale našlo si svoji cestu například do klanových válek, anebo bylo také velmi populární v akci Nápor. No a ani na první prémiový tank jsme nemuseli čekat dlouho, protože hned druhý den, 12. ledna, byl odstartovan maraton ve spolupráci se sérií Terminator. A mohli jste si vyjezdit americký těžák T-832, což byla taková reskinovaná T-32 s trochu upravenými staty děla. Byl to však poněkud neslavný maraton, protože to bylo poprvé, co jste museli dát goldy do toho maratonu, abyste měli šanci ten tank získat, protože ten se nacházel pouze v té speciální části, která stála 3,5 tisíce goldů. No a to se v celku logicky spoustě hráčům vůbec nelíbilo. A nedlouho po maratonu se objevil další způsob, jak z vás vytahat co nejvíce vašich těžce vybedničkovaných zdrojů. 2. února nám dorazila další montovna a tentokrát byl hlavním hrdinou italský střední Lyon, který má ten nejpodivnější autoryloader, co se ve hře nachází. Ale musím uznat, že tohle je velmi zábavné vozítko. Další akcí, při které jste mohli získat nějaký ten nový tank, byla aukce, která se konala mezi 15. a 19. únorem. Mohli jste mimo jiné získat dva úplně nové a dva v úvozovkách nové tanky. Jedním z nich je opičí král, což je přeskynovaný 121Bčko, a druhým strojem byl Mars, proč je to 46, a... Oba tyto skiny považuji za jedny z nejhnusnějších, co se ve hře nachází. Horší než tyto skiny byly pravděpodobně jenom ty dva úplně nové tanky. Jedním z nich osmičková těžká sovětská K2 a tím druhým devítková americká hevina T54. A v únoru se konaly také kladové války, během kterých jste mohli vyjezdit novýho desítkového Číňana 116F3. Hevina s autoreloadrem, na kterou už pravděpodobně většina z vás zapomněla. 1. března nám odstartovala další sezóna Battle Passu, která sebou přinesla dva nové odměnové devítkové tanky. Avšak tehdy jsme mohli získat pouze jeden z nich, a tím byla další čínská hevina BZ-58-2. Na ten druhý stroj jsme si museli počkat až do další sezóny Battle Passu. A o dva týdny později se objevila další úžasná akce, při které jste si mohli pořídit lootboxy, které obsahovaly první japonský stíhač tanků. Byl to Tier 8 s názvem Kari. A nebyl to jediný osmičkový stíhač, který jste mohli z bedínek získat. Objevil se také Forest Spirit, což bylo opět jenom reskin, tentokrát tanku SU-130M, který mu hezky svítí dělo, když vystřelí. Poté následovalo takové období klidu, protože dalších nových tanků jsme se dočkali až s příchodem aktualizace 1.20.1, která byla 3. května. Tato aktualizace obsahovala novou linii japonských stíhačů tanků, zde jste našli tanky Honi, Jiro, Chito a potom vysokotýrové hory 2, 1 a 3. Jo, to číslování nedává smysl. Tato aktualizace však nepřinesla pouze japonské stíhače tanků. Byl také odstartován předplatitelský program VOD+, Plus, v němž jste mimo jiné mohli získat i tento osmičkový dvouhlavňový americký těžký tank s názvem TS-54. 11. května se objevil úplně nový event vzhůru na Mars, který za mě byl sice velmi jednoduchým, ale o to víc zábavným módem, který doufám, že se ještě vrátí. No a tento mod nám samozřejmě přinesl nějaké lootboxy. No a v těch jste mohli získat nový americký devítkový stíhač TL7. Nastal konec května a s ním přišla další sezona Battle Passu, ve které jste si konečně mohli pořídit německý devítkový stíhač se Siege modem Kampfpanzer 3 Projekt 07HK. Stál tedy 27 žetonů, což bylo opravdu hodně, ne teda o tolik víc než BZ-58 2, ten stál 24 a z těchto dvou tanků je KPZ rozhodně tím zajímavějším. Nastalo další období klidu, které bylo narušeno až 21. července, kdy nám byl představen druhý letošní maraton. Tentokrát jste mohli získat polský osmičkový těžký tank 56 TP. A oproti maratonu na T832, tentokrát jste nemuseli investovat žádné goldy a tato polská hevina šla získat úplně zadarmo. Co jste však rozhodně zadarmo získat nemohli, tak byl nový německý desítkový těžký tank Kampfpanzer 07PE. Pravda, nemuseli jste do toho investovat žádné peníze, pokud jste měli jiné zdroje, protože tento tank byl součástí druhé letošní montovny, která byla odstartována 3. srpna. A o pár dní později, konkrétně 10. srpna, byla odstartována akce 13. narození World of Tanks, během které jste si mohli pořídit první britský kolový střední tank GSOR 1010FB. A je to jediný prémiový tank, který šel letos získat tím úplně nejklasičtějším způsobem, že jste si ho prostě za peníze koupili z prémiového obchodu. A po splnění několika jednoduchých misí během této narozeninové akce jste mohli obdržet AMX 13 FL11. A o necelý měsíc později, 6. září, nám do hry dorazila aktualizace 1.22, která sebou přinesla zbytek rodiny britských středních kolových tanků. Našli jsme zde AEC, Staghounda, FSV schéma A, GSOR 1006, 7 a vrchol linie desítkový koncept číslo 5. Bohužel, tato linie je pravděpodobně největším zklamáním z těch tří liní, které letos dorazily, nebo takhle, zklamáním pro někoho, někteří lidi jsou rádi, že ty tanky nejsou dobrý, protože se obávali, že se bude opakovat ta situace, kterou jsme tu měli s EBRkama. ale nakonec je to spíš taková linie horších leopardů, avšak pořád si myslím, že ty tanky rozhodně nejsou k zahození a ve hře mají své místo. Pravda, nezlobil bych se, kdyby se dočkali aspoň mírných buffů. Konec září nám již tradičně přinesl Waffenträger event, který sebou přinesl tradičně lootboxy. V těch jste mohli tentokrát získat dva nové tanky, v obou případech se jednalo o německý stíhač tanků. Prvním z nich devítkový Canon Neakpanzer T3 Jäger a tím druhým byl ten pravděpodobně nejdudnější design celého letošního roku, osmičkový Jagdtiger Prototype, což je prostě Jagdtiger se základním dělem a míní HPčkama hoženej o týr níž. Přesuneme se na 18. říjen, kde nám odstartovala akce Mirny 13. No a tentokrát jste v ní mohli získat naprosto zadarmo Tier 8 prémiový střední sovětský tank s názvem Obsidian, což je jenom upravená verze tanku TT. TTT Rozanov. A během třetí letošní sezony Battle Passu byl 9. listopadu naprosto neočekávaně oznámen další maraton s pořadovým číslem 3 a v něm jste mohli získat osmičkový německý střední tank Mittlerer Kampfpanzerprojekt 68 Tento tank disponuje jednak naprosto šíleným 3D skinem, který se mě teda líbí ale také hydropneumatickým podvozkem. Bohužel stejně jako u T832 i tady jste si museli pořídit ten lepší battle pass za 3500 goldů abyste měli vůbec možnost si tento tank vyjezdit. 30. listopad, datum na který se spousta hráčů, včetně mě, velmi těší protože je to období, kdy se rozdává zasloužená odměna. Každý rok dostaneme nějaký nový loutírový tank, ale to s byl Panzerkampfwagen 4F2. No a tímto se dostáváme do současnosti, protože posledními přidanými tanky jsou ty, které jsou součástí vánoční operace. V lootboxech najdeme pět loutýrů, Vickers 6 Tunka, A7 E3, ARMT, Čefi 594 a IT3. Samozřejmě, co se vánočních lootboxů týče, tak většinu hráčů zajímaví spíše ty vysoké týry. Máme zde dvě devítky a dvě osmičky. Jednou z devítek je německý super těžký Tiger Mouse a druhým devítkovým prémiákem je sovětský autoloader Objekt 752. Co se týče osmiček, tak jako první lákadlo na následující linii, kterou budou japonské těžké tanky s hydropneumatickým podvozkem a systémem ochlazování děla, zde na záběrech Type 63, který v tuto dobu už asi netřeba představovat. A posledním strojem z letošních vánočních lootboxů je XM66F. V celku nenápadný americký stíhač s částečně otočnou věží, který se zdá být jako takový hidden gem letošních lootboxů. A završíme to jediným letošním československým tankem, kterým je trojkový lehký stroj Panzerwagen 39. Tento tank jsme to získali ve vánoční akci jako ten odměnový tank za dovršení prvního levlu sváteční atmosféry. No a teď něco, co vás bude pravděpodobně zajímat ještě víc. Řekl jsem si, že jako oslavu těch dvou let bychom se tady mohli dát takovou menší soutěž. A o co jiného v tomto období, než o velké vánoční krabičky. No a princip bude velice jednoduchý, vyberu 20 z vás a každý z těch lidí, co vyhrajou, obdrží tři krabičky dle svého výběru. Jediný, co pro to musíte udělat, je, abyste napsali komentář, který bude jednak obsahovat váš nick ve hře, to, jakou krabičku byste chtěli a taky, jak dlouho už tenhle kanál sledujete. Čas na napsání toho komentu máte až do 10. prosince, takže to by asi jste měli stihnout. Pokud strana to někdo nekouká poprvé 11. to by byla docela smůla. No ale bude to probíhat tak, že až to uzavřu, tak udělám slosování skrz takovýto kolo štěstí, který znáte možná od nějakých streamerů, a potom 24. na štědrý den těm 20 výhercům pošlu tři krabičky dle jejich výběru. A jedna taková schrnující informace na závěr. Celkem jsme se dočkali 48 nových tanků, 16 z toho stromových, 25 prémiových a 7 odměnových. A já doufám, že se tady budeme ještě spoustu dalších let potkávat, abych si mohl rozšířit tady svoji zvířecí sbírku. Ještě jednou vám moc děkuji za vaši přízeň a zkrátka za všechno. Hoďte like, když budete chtít, hoďte odběr, napište koment, například který z těch tanků letošních se vám líbil nejvíc. To už bude ode mě, každopádně pro dnešek všechno. Uvidíme se zase u dalšího videa. Do té doby se mějte. A čau.